Unáším, unáším. Okay, ne, ať nás nekropí, jdeme ho, unášíme ho. Jo, ale víte o tom, že v tamtom autě je vedení. Nevím, co je vedení. Jsi unešený, jo, takže máš právo na jídlo a pití, okej? Okay? Ještě nevím, ještě nad tím popřemýšlím. Klikni se na zem. Takže... Na vysílačce. Ne, takže říkej. Jsem unešený policista. Jsem unešený policista. Jsi výkupný... 500. Chce výkupný 500. A všichni mi můžou hulit, řekni. A primu máte všichni hulit. A pojď se mnou. Ne, to neříkej, ale pojď se mnou. Půjdeš? Pane, on prý si pro tebe jde. Tak jedem pryč, už se bojím. Prosím nás tu, pak budeš dál mluvit. Kamu, nech nás erpit, kamu, nech to doerpit, kurva. Mě to nezajímá, ty jsi tady jako rámoval. Kurva, kamo, mentu! Nezajímá mě to teď. Do píče, kamo, my tady máme RP akci a kamo rušíš do RP akce, kamo, co točíme, vole. A bude to na YouTubeku. Já nevím, do píče, co to je za děcka, kamo. Čau. Hej, kluku. Kamo, nechte víc, kurva to do RP, je RP akce, kamo. Kamo, že to je kurva do RP. Kamo. Ukaž, co máš u sebe. Pistolku, počkejte. Jo? Pistolka střílí jako mikro, jo, skoro. Ne, kamo, nebude mě lutit policajt. Kde je tady nějaký admin, kromě tady těch borců? Jo. Vedení, pojď sem. Počkej. Ne, nikdo jiný, ať tě nelutí. Já nemůžu prohledávat. Dej lomno steel. Poslouchej, můžeš na bok. Poslouchej, kam můžete nás kurva nechat do RP. Děláme vám RP akci. No ale jak to už mám dlouhou dobu, no. To, mi da, to jsem ukradl od nějakého borce, kterýho jsem vylutil, no. Nějaký borec normální, jo. Čau, já jsem zase tady. Aha, jestli nevíš, tak za prvý, admini si mě mají brát do čkárny a ne erpit kamu při RP akce, jo, tak nauč to. Ale mě to nezajímá, kámo. Je tě 13. Říkáš mi, že jsem ubrečená. Dobrý, mě to nebaví. Co řeším? Slyšíš mě? Haló? No to jo, ale... Kamu nesebral jsem, nikomu se nesebral, jo, dlouhou, to je jedna věc. Tady máš ta supporta, který to s tebou řeší, ne, vedení. Kamu, co mě střílíš? Jak? Já? Já jsem na něj mířil, já? Nemám cheaty, fakt přísám na všechno, klidně půjdu zase na PCček. Hej. Můžeš mě revivenout? Ale ani nemůžu. Hej, myslím si... Tak mě revivni! Cheaty ti rozmrdali, boj. Můžeš mě revivenout? Já myslím si, že hrá Minecraft, vole. Běžím na město. Dámy a pánové, dneska ještě probíhá soutěž na 3 dny TZXK na Discordu Noble Mods, takže se přidejte a čus.